Kuriozní případ řešili policisté v Židlochovicích na Brněnsku. Mladík tam hned dvakrát ukradl svého kamaráda. Nejprve mu z výkupny ovoce sebral meruňky, pak mu je znovu prodal a nakonec ho připravil i o tržbu. Rodiče Michala Ohajinky byli na dovolené a tak se sám staral o výkupnu ovoce. Ráno jsme došli, zjistili jsme, že nám chybí 4 bedny. Stůl vlastně šuple byl vyškubnutý a tam byly koruny a 2 koruny v hodnotě 300 zhruba. A se stejnými 4 bednami plnými meruněk dorazil za pár hodin Michalův kamarád Tomáš, který měl ještě tolik drzosti, že mu je prodal. Meruňky vytáhl tedy tady odsaď za těma dveřma, mají měl schovaný. No. A to by se nám zdálo teda celý podezřelý. Potom jsme si to vlastně s kamašima spočítali kila, už nám to nesedělo, ale už peníze už skoro zase žádný neměl, takže už jsem mu vzal zpátky, aby nám je dal zase vlastně říct nemá. A o týden později navštívil Tomáš Michala ještě jednou, tentokrát u něj doma, ventilačním oknem. Jsme hráli šipky, no on věděl, že mám peníze tady, no ale nevěděl kde. No a jak jsme vlastně byli pryč, tak prostě si vlezl oknem a bral vlastně 1000, 500, 200 a 100 tam nechal. Na lehce vydělaných 11 000 podlý kamarád navíc rozhodl okradeného Michala pozvat. On mě začal volat a začal mě klepat v pokojičku vlastně na okno a to, že nás pozve tady na diskotéku na Oáza, že potom nás pozve ještě do Brna, že má hodně peněz, že vyhrál v mate. Kluci se z Brna venkova z lodě znali, se vloupal do domu svého dědy, kdy mu ukradl maso z mražáku, které si ugriloval přímo na dvoře, plus neoprávněně užíval dědovo auto, které ještě naboural. Přátelství mezi Michalem a Tomášem zdá se skončilo. Navíc se teď ani nějakou dobu neuvidí. Povedenému kamarádičkovi to si až 2 roky vězení. Z Jidlochu.